fakt kombatka jako normální broka, ty pičo, to se posral. Co dostanu do vnitřku dva. To je prostě zaboxované a čeká. A prochází se s džama jako hodně, vole. Tady někdo plaval, vole. Samuraj pičo, vole. Čekaj, že co je in-game? Je tohle dobrý nebo ne, vole? Kámo, tak tohle bude zábava už teď, no ty pičo. Kanana. Tohle už je zábava teď, kámo. Stejně každý druhý retard bude mít teď tu katanu, pičo. Už se možná vyplatí hrát o AR-ko, vole. To broka se ale nabije docela rychle, kurva. To dostáváš náboje, když slidíš, co pičo? Jako pořád. To je nějaká broken sračka, ne, vole? What? Aha. Kamo, jděte do piči! Vidím hodně, vole? To mě doufám nepodkopává, vole. Co než se otočí, vole, tak to popnu, vole. No dobrý, v klidu. Ty pičo, už jsem viděl, že mě dávám pump, kámo. Ale to dobře kope, kurva, to broka. Tak dává docela pecky. Light fingers, také. Mám se dívat na koště, no. Ale tu čest vůbec neslyším do prdele. Kamo, děláš si pičo! To je zakrypla, kam už čekaj jenom stavě, do píči. A tahle broka asi je nejlepší broka, no. Tohle je něco jak Maven, akorát že vole, to má damage na blízku, vole. Počkej, proč tam dal jsem, vole, to Light Fingers, nebo ne, do píči? Kombatka je z té mrtka, ne? Jestli kombatka nedostala buff, vole, od minulý season, tak je to dogshit. Kurva, pič. Co tady děje, to nechápu, oni jako dofightili, nebo? Kurva, má to docela delay. Vole, ale jako... Měl bych se trošku klidnit skákaním do boxu teď, vole. Už vidím, jak někdo na bombí. Jak nějaký čurák tu lezdá za 200, vole. A to do monitoru, vole. Co je tohle? To mám jít jako nahoru, nebo? What?
No to jsem viděl vlastně někde na Twitteru, ale že někde lítal nějaký ostrov, to je ono. To bude podle mě raklo. Šupity, šupity, presto. OK. Máte pravdu. A z toho, takže z tohohle může padnout i ta Mythic Broka, nehádám. Jo, počkej, co je Mythic Slurp? Tahle zbraň byla jednou ve hře, ne? To je 46, jo? To si nechám mít dva. Jo, ničí to stěny, vele. Nechoď nahoru, no tak, nedělej mi to. Ty vole, co to je za mamrda? Proč to nestaví po tom, co vyskočím? To mě sere. Jeb na to, kulesáku. Oho, ale! No tak to bych dostal dvě killča, vole. Nesmí ho... Kurva. On má kombatku, klulesák. Kámo! On se despavnul, GG's. Jako tady na těch nulaborech jsou ty typci clueless, ale proč tak do píči overbuildí, kámo? Prostě co to je za chcanku? Typek overbuildí jak nula, kurva. On se tady vole schovává pod schodama a pak prostě začne overbuildí jak čurák. No nic, jdu vole dolů, nenechám se od něho jumpnout, prdel tady. Chtěl by to redeploy nebo něco. No, kde mám hledat? To je ta zbraně byla z season s alienama, že? Tady je někde byla, krepo. Prosím, ukonči to, dobrý. Dobrý, a střel po mně je ten poslední, tady, kde? Jež na, to je Mr. Overbuild, vole. Mě to nevystřelilo z nějakého důvodu. To je za týpka, vole. Okej, okay, potřebuji chvilku. Kamo, dostal se... Tenhle týpek se schovával pod schodama, jo? Jen tak mimochodem. My jsme zapomněli na jeho minulost. Tady to ale sráče. A jen pojďme, tahle sezona na aréně bude fun docela, no. Ale jako na turnaje nevím.